Takže čau, já vás zdravím, tady je Velký Rýf a vítám vás u novýho videa. A asi jste si všimli, že mám trošku jiný prostředí, jak je to možný? No já nevím, prostě jsem se rozhodl. A dnešní video budou vtipy číslo 1. Nevím, jestli bude někdy nějaký pokračování, ale pokud se vám to bude hodně líbit, tak o tom popřemýšlím. No, dost kecání a jdeme na to. V somálské vesnici běží chleba. Zaběhne za roh a tam je opřený řízek. A chleba se optá, co tady jen tak stojíš? Já jsem v klidu, mě tady neznaj. Kamo, víš, jak cestují Somálci? Já jo, fakt jsem. A kamo, víš, kolik somálských dětí se vyjde do školního autobusu? Nevíš? Všechny? A kamo, víš, proč se Somálec musí přivázat, když se sprchuje? No přece, aby neprotekne. A hoši, víte, proč chodí Somálci ve skupině? No přece, aby byli vidět. Žán, běž zalít trávník, ale pane, vždyť prší, tak si vezmi deštník, ne? Lord chce objednat dva rumy na pokoj číslo 222. No a do telefonu řekne, two rooms. No a z telefonu se ozve, tramtaráda, ty debile. Žán? Má televize dvířka? Ne, pane. Tak to jsem se zase díval celý večer do kamen. Jean, pamatujete, jak jsme byli před 30 lety v Africe? Lituji, sire. Ale to byl nejspíš můj předchůdce. Ale ne, Jean. Copak si nepamatujete, jak vás tam tehdy sežral ten lév? Sluha lordovi, který se právě vrátil z dlouhé cesty. Sire, mám pro vás dvě zprávy. Špatnou a dobrou. Ta dobrá... Lady si koupila nový vůz za 30 000 liber a starý prodala v bazaru za 8 000 liber. Ta špatná, ten starý vůz byl Rolls Royce po vašem otci. No nic, to by bylo z dnešního videjka všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud nelíbilo, dislike. Napište nějaký krásný komentář. Pokud nemáte, tak dejte odběros. A dostanete plagatos. Kecám, plagatosy nemám. Mějte se s vám fárově, uživěte života, já se s vám loučím a čau čau. No nic, to by bylo z nebe. Pokud jsem mám ty vole, já jsem kretén.